Tak dobrý večer, tak dneska máme už čtvrtou debatu tady v Itace a vítám tady dva hosty nové, Míšu Daškovou, která učí tady v Praze na víceletém gymnáziu a několik let učila v intuitivní škole, a tátu parťáka, který možná je známý některým z vás a který vychovává své dvě děti a bude sdílet své zkušenosti s touhletou cestou toho otcovství nebo tátovství. Tak ty témata, jako z mého pohledu, jedno téma, které je pro mě stěžejní dneska, je téma jakoby svobody a hranic, kde je nějaká zdravá míra svobody a zdravá míra nějakých hranic, jaké výhody a nevýhody má autoritativní výchova, po případě svobodná výchova, ale chtěl bych se dotknout i otázky, jak je to vychovávat děti jako muž, jako žena, a po případě, jaké jsou prostě mezi tím rozdíly. Tak já bych vám dal možnost se představit krátce. Jen jako řekněte o sobě pár prostě slov. Nebo přednost. Systme slov. No, tak já to možná vezmu ještě od doby, kdy jsem studovala, protože si myslím, že to, co jsem studovala, je nějak jako provázaný s tím, jakým způsobem přistupuji k pedagogice. Já jsem studovala uměleckou školu, prošla jsem mnoha ateliérama, které byly ať už materiální, jako socha nebo malba, tak i konceptuální, kde se šlo přes myšlenku k nějaký formě potom v reálu. A potom jsem se jako umělec dostala do jednoho projektu evropského, kde umělec učil společně s učitelem přímo v té třídě. Vzali nějaký jako počet předmětů, který chtějí zahrnout do toho projektu, a vymysleli společně s těma dětma, čím se vlastně bude procházet, přes co se budou ty předměty učit. A bylo to přes nějakou uměleckou disciplínu. A mně to přišlo hrozně zajímavý. A skrz tohle to mě vlastně jako přitáhlo vůbec to prostředí té školy. A pak se mi stalo, že jsem rok učila na běžné základní škole tady v Praze výtvarnou výchovu, a to byla pro mě úplně, to byl očistec, to byla pro mě hrozná zkušenost. Tam jsem vlastně přišla do prostředí, kde jsou žáci nastavený už a priori proti učitelům, kde probíhá jako nějaký boj o to, co se tam teda bude nebo nebude dělat. A z toho mi bylo nějak jako špatně a říkala jsem se, tak tohle přece není možné, jako musí existovat i něco jiného. A začala jsem hledat nějaký jiný způsob vzdělávání, nějaký jiný prostředí, kde by to prostě fungovalo jinak už jako od těch vztahů mezi lidma. A přišla jsem na InnoEduFest, kde jsem potkala tebe a dozvěděla jsem se o intuitivní pedagogice, a pak se to všechno strašně rychle semlelo. A příští rok září jsem vzala první třídu na škole, která se inspiruje intuitivní a waldorfskou pedagogikou, a vzala jsem vlastně svoji třídu první. A pak jsem tam s tou třídou strávila 3 roky. Bylo to moc fajn, bylo to taky hrozně náročný. A bylo to tak náročný, že po těch 3 letech jsem skončila. A teďka jsem měla takovou malou přestávku a teď měsíc už skoro učím na víceletém gymplu výtvarnou výchovu. A říkala jsem si, že to bude taková normální práce, jako nic moc na nějakém gymplu, kde se nic extra neděje. Jsou tam vybrané děti, které už jsou jako hrozně namotivované se učit. A říkala jsem si, tak prostě teď budu chvíli dělat tohle a uvidím. Ale vlastně čím tam jsem díl, tak jako tím vlastně mi přijde to zajímavější, že v té výtvarné výchově, díky tomu, že tam jsou jako hrozně otevřený děti, tím, že se tam asi potkali jako skupina prostě inteligentních lidí v té třídě, tak jsou hrozně otevřený a sami sebou, a dá se vlastně jako s nimi dělat skvělé věci. Takže to je pro mě jako nějaký teďka překvapení, který prožívám, nevím, kam až to dojde, nebo jak se to změní časem. Tak díky, to bylo zajímavý. Spousta věcí jsem nevěděl. A jestli můžeš ty něco říct o své cestě. O své cestě. Já jsem táta 2 dětí, teď mají vlastně 5 a 9 roků. A ta moje cesta, já bych asi začal tím, že se ty děti narodily
a tak nějak ty začátky byly takový intuitivní, že člověk toho nemusí moc řešit, že není těch potřeb až tolik, takový ty úplně základní, že teplo, jídlo a není moc se řešit. A potom, jak začaly ty děti růst a začaly se objevovat takový různý výchovný tendence v celé rodině a samozřejmě i u mě, že jo, tak jsem najednou začal objevovat, že tam něco nesedí, jo, že se s těma dětma dostávám do konfliktů místy úplně zbytečných a že se v tom sám necítím dobře a že vlastně nevím, co s tím, že to dělám vlastně to, co dělali mý rodiče, mý vychovatelé, všichni kolem mě, ale že se mi vlastně nelíbí, že ty děti v tom není dobře a mě v tom není dobře a pak jsem najednou objevil jednoho dne, že existuje i jiný přístup. Tak jsem se tím začal zabývat, objevil jsem Naomi Ardot, výchovu z poražených, potom Thomase Gordona, výchovu bez poražených. A najednou jsem zjistil, že ta cesta může být úplně jiná, že můžeme být s těmi dětmi víc svým mnohem partneři a že vlastně můžu být sám sebou přitom. Nemusím nasazovat žádnou masku a rodiče, který musí nějak vychovávat, že stačí vlastně, když jsem sám sebou, jdu tím dětem příkladem a vlastně hlídám si svoje vlastní hranice, jenom nenechat si líbit věci, které se mi nelíbí a tím vlastně dávat těm dětem vzor, aby si sami hlídali svoje hranice. A tím, že vlastně jsem začal chodit do školy, tak se otevřel zase další úplně nový prostor pro mě toho vzdělávání. Znovu jsem objevil školu a to, že se tam spoustu věcí jako nezměnilo, ty, které mi tenkrát vadily jako dítěti, tak tam jsou vlastně pořád. Pořád je tam to známkování, staré srovnávání, soutěže. A objevil jsem i Institut svobody učení, která se tím zabývá, snaží se o prosazování větší dobrovolnosti ve vzdělávání. Takže jsem členem a vidím jakousi iniciativu, aby bylo více svobody ve vzdělávání. Já bych se možná vrátil k tomu začátku. Tam zaujala to, že jsi říkal, že úplně na začátku jsi měl trošku jakoby tendenci možná dělat stejné věci jako třeba tvoji rodiče. No. A já to poměrně často slýchávám, tuhletou tezi. A vlastně jak to bylo? Bylo to tak, že třeba si prostě jako v hlavě měl nějakou představu, no tak jako rodiče mě takto vychovávali, to bylo správný, to vlastně jako dává smysl, budu vychovávat stejně. A nebo jestli to bylo tak, že si třeba ani neměl vůbec stejný názor na výchovu, ale spíš tak nějak podvědomě se k tomu sklouzával. Ono je to od obojího asi něco. Ty vědomé věci, mně přijde, že jsou snadněji odbouratelné než ty podvědomí, které jsou zapsané s těma emocema. Mně se moc líbí jedna taková věta nebo poučka, že na dětech nám nejvíc vadí, když dělají něco, co my jsme nesměli, nebo když nechtějí dělat něco, co my jsme museli. A že to je na podvědomé bázi tohleto. Takže tohle se mi najednou jako svítlo a začíná mi to dávat velký smysl. Takže vlastně pokaždý, když teďka se dostanu do situace, kdy mě něco naštve, jako když to dítě něco udělá, tak mi se skoro vždycky se mi podaří dohledat jakoby něco v tom mým dětství, že já jsem tohle to nesměl, nebo já jsem tohle to musel, on to nechce dělat. A to je to, co mě na tom třeba štve. To je docela zajímavý. Já jsem o tomhle tom slyšel hodněkrát, ale u sebe třeba si nejsem schopný právě vybavit tu konkrétní situaci. A jestli se ti podaří si třeba vzpomenout nějaký příklad. Nějaký příklad? Třeba zdravení, to je úplně takový, takový evergreen, který často působí hodně emocí v diskuzí. Ze začátku prostě takový ten moment, kdy dítě začne mluvit a teďka ten rodič má prostě najednou potřebu, že tady, že už umí mluvit, tak by měl i zdravit prostě ty rodinu nebo sousedy a tak. A najednou jsem cítil prostě takový pnutí, že oni nezdraví a to je prostě špatně. Jo. A to jsem musel sobě překonávat, prostě je do toho nenutit, jo, aby nezdravili jenom proto, že já chci. A zjistil jsem, že prostě stačí jenom to, že zdravím já, a že pozdravím já je, pozdravím všechny kolem a oni se prostě postupně přidávají. Dobře, tak
A jakoby, i Míš, bych se chtěl zeptat, jestli taky měla nějaké období, třeba na začátku, když úplně poprvé měla první třeba zkušenosti v té první státní škole, kde byla, že nebo prostě nějaká první prostě práce s dětma, jestli to bylo taky tak, že na začátku si měla tendenci vychovat takovými těmi klasickými postupy, co třeba používali naši rodiče, nebo jsi to měla od začátku nějak v sobě prostě jinak? No, já myslím, že jsem se v tom nějak jako měnila, ale pro mě třeba bylo zarážející ze začátku, když mi ty učitele, kteří už tam jako byli v té škole zajetý, tak mi dávali jako nějaký rady, jak na ty děti, a říkali mi třeba, no, musíš být ze začátku jako přísná a pak můžeš trochu povolit a nesmíš se moc na ně smát, a dávali mi jako takovýhle rady. A já jsem třeba přísná jako být neuměla a nesmát jsem se taky neuměla. A byla to, jako pak to byla ale pravda, že vlastně ty děti na to reagovaly nějak jako, že nejsem pro ně taková autorita. Ale, no a potom vlastně jako jsem si pak říkala, tyjo, tak tady fakt asi jako nebude fungovat nic jiného, než to, na co jsou fakt zvyklí, anebo to prostě bude trvat hrozně dlouho, než si zvyknou na nějaký úplně jiný systém. A potom jsem se z té školy rozhodla odejít, protože jsem si připadala, že tam jsem jako nějak hrozně sama proti nějakému strašně velkému molochu, který už je nějak jako rozjetej, a já vůbec jako nevím, co s tím mám dělat, no. A takže to nebylo to tak, že třeba když ti jiní učitelé jim v podstatě, jsem pochopil, nedávali moc svobody a vedli to více jako direktivně a bez těch úsměvů, nebylo to tak, že oni třeba, že jsi si právě získala tím, že jsi byla autentičtější, že jsi se jako usmívala a že tě měli hrozně rádi a hrozně tě poslouchali, to se nedělo? Ne. To je zajímavé, proč se to nedělo? Člověk by si řekl, že... Já si myslím, že právě že tím, že tam je jako už od začátku mnohem větší distanc mezi těma dětma a těma dospělýma. Jak jsou nastavený, jako že vlastně to je jako boj o to, co chceme jako my jako děti a co chtějí oni ty dospělí, že vlastně tam probíhá o to nějaký boj. Tak to je hrozně těžký, jakoby tohle dát stranou a začít spolu být jako lidi. Úplně jako nějakým normálním způsobem, no. Takže i když ty vlastně dáváš najevo, že ty tam nejdeš s tím, aby si bojovala, tak že to máš nějak jinak, tak oni stejně bojují, protože jsou prostě zvyklí bojovat. Tak se mě ty děti ptali, a paní učitelko, a tohle, co děláme, taky to je na známky. A když to nebylo na známky, tak prostě tohle byla ta hra, která tam už byla jako dopředu nastavená. No. A mě by třeba zajímalo, jestli třeba to nemůže souviset i s tím, že si třeba měla jen tu výtvarnou výchovu a že to... kolik třeba hodin bylo té výtvarné výchovy týdně pro tu jednu skupinu dětí, pro to jedno dítě? To je určitě prostě jaký faktor, že výtvarná výchova je předmět, který je úplně dole v nějakém žebříčku jako té důležitosti, a potom jsem ty děti viděla 2 hodiny týdně, takže se hrozně jako těžko vytváří nějaký vztah ještě v prostředí, který je takhle nastavený. Bylo to 2 hodiny týdně nebo 2x týdně? Myslím, že 2 hodiny týdně je výtvarná výchova. Jakoby po sobě, 2 hodiny po sobě. Jo. Takže jednou týdně si je vlastně pouze viděla. Jednou týdně 90 minut. A myslíš si, že kdyby jsi představila, že by si v té škole učila, ale učila by si tam třeba i nějaké jiné předměty, nebo by tam bylo více té výtvarky a učila by si třeba 6 hodin týdně, myslíš, že by to bylo jako hodně velký rozdíl, že by se to třeba zlomilo? Je to hlavně daný tím, že to je prostě jen takhle málo? Já nevím, já už jsem pak prostě vůbec vlastně nechtěla tam být, že nějak jakoby v tom vzduchu bylo něco, co mi přišlo, že takhle ne, tohle prostě nejde, to je jako hrozně nezdravý, aby lidi vůbec takhle jako fungovali mezi sebou, to už pak nevím, no. Takže měla jsem chuť odtamtud odejít a jít někam, kde to může být úplně jinak, kde to nebudu muset nějak jako měnit nebo hrozně dlouho něco jako vydržet strašně nepříjemného, než se to promění. Já bych se chtěla zeptat, ještě když se podíváme na tu, ten klasický přístup, který jsi zažila asi hlavně u těch jiných učitelů v té škole, anebo možná třeba i od svých rodičů, co jste si zažili, tak když se na to jako zpětně podíváte, na ten, řekněme, konzervativní model výchovy, kde třeba možná třeba ty emoce nehrají tak velkou roli, má být všechno objektivní, měli bychom děti vést k nějakému řádu a tak dále, tak
Co vám připadá jako takové jako největší zlo, nebo které věci z toho jakoby starého přístupu vám připadá, že to skutečně těm dětem jako nedělá dobře? Tak z mého pohledu určitě fyzické tresty podle mě by neměly být. To rozhodně odsuzuju. A je to ty psychické věci asi nebudou na tom moc líp. Jsem četl, že ve zemích, kde fyzické tresty zakázali zákonem, tak v podstatě rodičů se s těma emocema nedokázala popasovat a jenom to prostě to týrání přešlo do té psychologické roviny. Takže prostě celkově vyjadřování nepřijetí těm dětem, jako různý nadávky, vyhrožování a tyhle věci. A já za své můžu říct, že tohle z toho jako mě pro ní moc nebylo, já jsem měl dost jako relativně volnosti jako dítě. Takže spíš jsem to vnímal o té starší generace, ještě jako od babiček, tam to bylo silnější. Ale třeba máma byla relativně svobodný, co máme. A Míšo, které věci ti připadají nejvíce takové jako zlo, nebo jo, já co mi škodí? Žádný jako svoje děti nemám, prostě zkušenosti jenom skrz ty děti, které jsem potkala během učení. Mně přijde, že to, co hodně škodí, je nedůvěra, jako velká nedůvěra těch dospělých, že ty děti můžou rozhodovat o svém životě, nebo že vědějí, co je teď dobře dělat. Myslím si, že to hrozně škodí a že to nějak jako sesazuje někam hrozně dolů. No a teďka, když si třeba řekneme, že možná nejdůležitější věc nebo jedna z nejdůležitějších věcí je vlastně přistupovat s nima jako s důvěrou v to, že právě sami vědí, co potřebují, že vlastně to myslí dobře a tak dále, tak když se to vlastně z toho zkoušíte dělat, nebo když jste se začali to vlastně jako vlastně dělat tímto jiným způsobem, tak jako narazili jste na to, že vám to třeba nejde? Že nějak to není zase tak jednoduchý, to dělat jiným způsobem? No není to jednoduchý, není to jednoduchý, protože v sobě člověk musí odbourat všechny ty očekávání sugerované. Že to prostě musí být takhle nějak, že v jednom roce, že to dítě má chodit a ve třech mluvit a přitom jak ty očekávání jsou úplně zbytečný. Každý jsme jiný a každý se to naučí nějaký jiný čas. A ty jsi řekl, že to, jak to bylo přesně, že nedůvěřujeme jim, nebo že teď si nemůžu úplně přesně vzpomenout, že ty děti, že si myslíme, že nevědí, co je pro ně dobrý, nebo že si to myslíme, že to víme. Já si myslím, že to neví nikdo, že to nevědí třeba ani ty děti sami v ten moment. A přitom nejvíce jako si myslím, že my to víme. Já jim nedůvěřuju, že oni to vědí, já jim spíš jako důvěřuju, že oni jsou ti jediní, kdo k tomu může dojít. A třeba k tomu nedojdou hned, dojdou k tomu třeba za půl roku, za rok. Ale věřím, že oni jsou ti, kteří k tomu dojdou. To je docela zajímavý, jo? Že jakože dobře, že my do nich tak nevidíme, nemáme právo si myslet, že víme přesně to, co oni přesně potřebují a tak dále. Často ještě to jsou nějaké takové zobecněné šablony. A když jsi vlastně říkal, že to i ty děti často neví, tak no jo, ale jako co dělat v tom mezičase, než to dítě třeba přijde na to, co potřebuje? No, dopřát jim ten čas a ten respekt, aby k tomu došli, nechat je dělat, já jim nechávám dělat chyby a z těch oni dojdou k tomu, že zjistí, že takhle třeba ne, že takhle to nechtějí a dojdou k tomu, jak to chtějí. A někdy je to třeba i jinak, než jak bych to chtěl já třeba, třeba při tom pak může dojít k nějakému střetu hodnot, jo. A pak jde o to, jestli ten rodič dokáže to přijmout, třeba, že to mají ty děti jinak. A stává se někdy, že ty děti i třeba řeknou, že já nevím, jak se mám rozhodnout, nebo já nevím, co je lepší, že vlastně jakoby očekávají třeba od tebe, nebo od nás jako dospělých, že třeba rozhodneme za ně, nebo protože oni právě jako třeba nevědí, co je pro ně dobré. Stalo se ti, že to vyloženě to dítě řeklo? No jasně. A jak jsi na to reagoval? No tak když už přijde a řekne, že chce poradit, tak se snažím jako nabízet podněty, aby k tomu nějak došel sám, jako zkoumám, naslouchám mu vlastně, jak to má. A,
Oni si tomu většinou jdou sami. A když už vyloženě si řekne o radu, tak mu ji dám. Nedávám jako rady, aniž by si řekli s tím. Mě prostě zajímalo, jestli se ti podaří vůbec třeba nějaké příklady, na co, v jakých situacích tyhle ty děti takhle reagovaly, že vlastně chtěli tu pomoc. Co to vlastně bylo za situace? Co to bylo za situace, kdy chtěli pomoct? Někdy je to u domácích úkolů. ale to je prostě typicky třeba, že nerozumí tomu zadání. Chce to udělat, ale nerozumí tomu zadání, tak třeba položím pár prostě doplňujících otázek, jestli jako k tomu dojde sám, jestli mu vůbec rozumí, a když nerozumí, tak pomůžu. No. Nebo třeba, když řeší nějaký konflikt, třeba oni se nedokáží se dohodnout, tak tomu přijdou, jestli bych jim s tím jak nepomohl k tomu dojít. No. No, tak to je taky věc, kterou každodenně vnímám, že děti přicházejí za dospělým a žalují třeba na někoho, ať je to třeba v rodině, děti mezi sebou, anebo třeba i v té škole, že přijde nějaké dítě a žaluje na to druhé a vlastně očekává, že to já nějak jako rozsoudím, že třeba potrestám to druhé dítě nebo něco vymyslím. A je vidět takové jakoby zoufalství, že je hrozně vidět, že to dítě se s tím samo neporadí a že hrozně očekává ode mě, že to nějak vyřeším. A já často vlastně ani nevím, jak to vyřešit, ale cítím to očekávání. Tak bych se chtěl zeptat, jak třeba v té škole, když jsi byla teďka 3 roky v té intuitivní škole, jak jsi zacházela s takovými situacemi? Předpokládám, že se to určitě často dělo. Jo. Jako pro mě ta důvěra v děti ve škole je hrozně jako spojená i nějak s důvěrou v sebe. Protože když člověk pracuje v nějaké škole, a i když to byla alternativní škola, tak byla státní, a i když byla alternativní, tak tam jsou ale rodiče, kteří mají nějaké představy, takže se člověk pořád jako konfrontuje s nějakýma jako požadavkama, představama a strachama těch ostatních dospělých lidí, kteří jsou okolo, a toho nějak jakoby trochu jako vytahuje z těch procesů s těma dětma. A tam mě třeba jako v tomhle strašně moc pomohly semináře intuitivní pedagogiky, protože tam je nějaká jako jednoduchá filozofie, jak se dostat jako zpátky do nějaký upřímné komunikace sám se sebou, a podporuje člověka v tom, aby důvěřoval hodně tady v těch věcech sám sobě a mohl se odpojit právě tady od těch strachů, který má pod vlivem představ těch lidí okolo. A teď nevím, kam jsem chtěla s tím dojít. No, já jsem pochopil, že vlastně říkáš, že aby si vůbec ti napadlo třeba nějaký způsob, jak to vyřešit, tak musíš mít tu důvěru sama v sebe a nesmíš ustupovat třeba tu tlaku těch rodičů, že mají třeba nějakou představu svoji, jak se to má vyřešit, s kterou třeba ty vůbec nesouzníš. To jsem pochopil, ale napadlo ti vůbec něco, nebo jsi byla třeba jako já, se ti to často dělo, že jsi byla spíš takové situace jako zoufalství, že jsi cítila to očekávání a třeba ti nenapadalo, co dělat? Já už vím, co jsem chtěla říct. Já jsem chtěla říct, úplně jsem chtěla popsat jako jednu konkrétní situaci, co se mi stala v té třídě. Já když jsem ze začátku ty děti vzala, tak strašně dlouho ta třída byla hrozně hlučná. A někdy mě z toho byla hlava, někdy mi prostě nějaký jiný lidi, co to slyšeli přes dveře, říkali, ty jo, vy to máte jako hrozný bordel. Ale já jsem to nechtěla dělat tak, že jako na ty děti prostě začnu nějak jako křičet nebo je strašit, aby byly hodný, ale říkala jsem si, že tak k tomu nějak dojdem, tak to hold bude jako trvat. A jednou tam byl úplně strašný hluk a já už jsem cítila, že jsem jako naštvaná, že nějak jako pomalu jako přitýká můj pohárek trpělivosti. A řekla jsem si, dobře, teď nebudu žvát, jdu za dveře, vydechám se a vrátím se za chvíli, až to jako si vyřeším sama se sebou, že to není tak, jak to chci já. Šla jsem za dveře a ještě to bylo v době, kdy na Letohradský byly ještě jiný ty třídy z té státní školy, takže tam byly i jiný ty normální učitelé. A já jsem šla ven a tam byly na chodbě lavičky, lehla jsem si na lavičku a dýchala jsem. A pak jsem si vzpomněla, že tam jsou ty jiný učitele, tak jsem se úplně vypla. Rychle jsem vstala z té lavičky a šla jsem zpátky do té třídy, ale už vlastně jako jenom tady té reakci jsem se začala smát a pak jsem to vyprávila těm dětem. A tím, že jsem jako řekla nějakou absurdní věc, co se mi stala jako v tom, jak jsem řešila ten svůj problém, tak se tam úplně změnila atmosféra a najednou jako ten hluk skončil a ten nějak pokračoval. A hrozně často to bylo tak, že když jsem jako došla do nějaký úplně patový situace a chytla jsem jako sama sebe, abych to nezačala řešit tak, jak se to obyčejně řeší, že prostě člověk jako vybuchne pod náporem svých emocí. A
A pak jsem si říkala, tak počkat, co s tím teď. Tak přišlo jako nějaký mnohem lepší, kreativní a často jako vtipný řešení, co s tou situací udělat. Tak to bylo zajímavé. Jo. Jestli u tebe, jestli si vybavuješ taky něco, že jsi byl v nějaké takovéhle situaci a napadlo ti něco nestandardního, nebo se to prostě něco se stalo zajímavého? Já si tohle pamatuju vlastně úplně ze začátku, když jsem do toho tak jako nějak pronikal, do té teorie. Protože tohle je něco, v čem není jako moc vzorů, jo? My jedeme na takové té ose výhra, prohra, buď vyhraje rodič nebo dítě. A vlastně, když člověk začne vykládat o tom, že to má s dětma jinak, že netrestá, neodměňuje, tak si okamžitě každý představí, že okamžitě ten má už volnou výchovu a to je všechno špatně. Takže já jsem vlastně do té teorie musel začít pronikat přes různý další zdroje. A jak jsem do toho pronikal, tak jsem to začal prostě nějakým způsobem s těma dětma jako zkoušet. A bylo to asi takový jako docela šroubovaný z počátku. Jaký byly třeba ty tvoje prameny, třeba byly nějaké knížky, podle kterých se snažil naučit těm novým přístupům? Úplně první byla Naomi Adler, Vychováváme děti, rosteme s nimi. To bylo úplně úžasná věc. To mi vlastně tenkrát poslala tchýně, to chtěl poděkovat. našel jsem sobě tu sílu, tuhle nevyžádanou radu vlastně přijmout a přečíst si to. To byl jeden z otvíráků. Ale proč jsem to vlastně říkal? Jeden ještě jakoby stop. Mě zaujalo to, tuto nevyžádanou radu. Tak bylo to tak, že... Nebo jak to jakoby vnímáš, že to bylo tak, že ta tchýně vnímala, že ta tvoje výchova tak, že to úplně jako neumíš a tak ti chtěla něco podsunout, aby tě trochu vylepšila. Rozhodně jo. A já jsem to přijal a dneska jsem to rád, že tenkrát přečetla a nastěrovalo mě to úplně jiným směrem. Tak je zajímavé, protože já jsem si četl právě v těchto příručkách, v podobných knižkách, hodně tady jsou taky různých knih, že tam je napsáno, že se nemají dávat nevyžádané rady. No, takže evidentně to není úplně pravda, že někdy je dobrý dát nevyžádanou radu. To nevím, jestli to můžu takhle hodnotit. Jde o stranu toho, kdo to přijímá, jestli to dokáže přijmout, jestli vyloženě jako je striktní tohle nežádaná rada, ne, to nepřijmu. Já jsem to přijal, ale chtěl jsem říct to, že jak jsem to prostě začal tak nějak analyticky aplikovat, když to tak řeknu hloupě, tak prostě to úplně nesedělo, jo. A prostě jsme dospěli jsme do stádia, kde já jsem prostě tím řekl, ale já teďka bych to chtěl zkoušet jako s váma jinak, ale já to neumím. Prostě. Já si to učím a já bych chtěl, aby jsme to měli jinak, já bych chtěl, aby jsme se domlouvali, ale já to neumím, já od vás potřebuji v tom jako pomoct. Protože prostě pořád dělám věci, které bych nechtěl dělat a nedaří se mě to a nevím, jak na to, a vy to třeba víte líp, tak mě s tím pomožte. A v ten moment mě přišlo, že se to otevřelo. Moment, takže co teda ty děti potom, jak na to reagovali? Reagovali tak, jakože mě přišlo zpočátku, že mě nevěřili, že to myslím vážně vůbec, jo? Že to bude prostě pořád to stejný. Že možná jim to připravil nějaký trik taktický, jo, taktický manévr. Možná si fakt myslím, že to je prostě jenom jiný způsob, jak je prostě manipulovat do toho, abych já byl zase tím, kdo to bude mít tak, jak chce. A já už jsem jako věděl, že to úplně nechci, jenom jsem prostě nevěděl, jak na to. A viděl jsem, že oni jako jsou pořád tak nějak jako částečně v opozici. A mám pocit, že tohle to, že to hodně jako otevřelo, že to odbouralo tu bariéru, že jsem prostě přiznal, že nevím, že jsem to bezmocný, že bych to chtěl mít jako s nimi jinak nastavený, ale že prostě potřebuji od něj pomoct, že nevím, jak to udělat sám, že prostě, aby jsme to měli dobrý, tak jako musíme chtít všichni. A jestli to vlastně teda oni sami chtějí. Jo. No ale když jsi vlastně říkal, že potřebuje od vás pomoc, oni dejme tomu po nějaké době pochopili, že to není teda trik, že to myslíš vážně, tak pomohli ti? No bylo to postupně to nabíhalo, vlastně ta důvěra se vytvářela postupně, protože u dcery to bylo jednodušší, protože tam měla v té době vlastně 2 roky, už docela jako obstojně mluvila a ona nezažila mě ještě předtím, tátu, který žije v tom, že děti mají poslouchat a že rodič je autorita, která ví líp než děti, co je pro ně dobrý. Teďka se omlouvám, ale mě hodně zajímají vždycky jakoby přesné okamžiky, kdy se takovýhle ten zlom děje. Říkáš vlastně, jako, když byla 2 leta, tak už ty jsi byl jako naladěný na ten jiný přístup. Kolik bylo v té době tomu staršímu? Pět. Pět. A
Kolik bylo třeba tobě, jestli se to dá vůbec říct, jo, kdy se to v tobě nějak zlomilo, nebo kdy jsi prostě začal opouštět ten nějaký klasický přístup a hledal si tu novou cestu, jestli si bavíš, kolik bylo zhruba let? 35 asi. No, to často vlastně to souvisí, že se říká, že třeba v tomhle věku muži často jako trochu třeba bilancují svůj dosavadní život a řeší, co vlastně má smysl, co nemá smysl, hodnoty a tak dále. Tak to je jakoby zajímavé, já to často takovéhle věci slyším, že to je v podobném věku, že se to děje člověk. I já musím říct jakoby sám, já jsem si třeba v alternativní pedagogice už dlouho, ale takovéhle ty emoční věci a tak to jsem nikdy moc jako neuměl a jsem tomu nerozuměl a tak dále a ani jsem to moc nechápal a až tak právě tak kolem té 35 se to mě trošičku zapomalo začalo lámat. Já ještě mě to připomíná, nebo ta kalkulace v tom mě připomíná, když jsem četl Summerhill od Alexandra Neela, tak on tam píše, že to je vlastně první demokratická škola, od roku 1921. On tam píše, že když přijímali ty děti do té školy, to většinou zpočátku byly problémové děti, které neprospívaly v jiné škole, problémové v uvozovkách, byly to normální živý děti, tak on říkal, že vždycky to dítě, když tam nastoupilo do té školy, tak mu zhruba trvalo stejnou dobu, po jakou bylo vystaveno tomu autoritativnímu školství, než se adaptovalo vlastně zpátky na tu svobodu. Mm-hmm. Jo. A já když to tak vezmu, tak vlastně jsem strávil od 6 do nějakých 22 let autoritativní školství. Jo. Mm-hmm. Tak když to člověk posčítá, tak se dostane plus minus někam k těm 35, než vlastně odkrojíš tu nesvobodu, než si to odžiješ až k té. Aha, zajímavý. Si to člověk může vypočítat zhruba. A já jsem jenom chtěla potvrdit, že s tím mám taky zkušenost, že vlastně jakoby dobrý před těma dětmi říct, že člověk jako je někdy v úzkých a potřebuje pomoc. A taky to nešlo hned. Ze začátku, když tam byl ten hrozný bordel v té třídě, tak to třeba ani nebylo slyšet, když jsem to říkala. Ale vlastně jako během těch 3 let jsme jako my všichni jako skupina hrozně se posunuli. A že potom tohle byla úplně běžná věc, že jsme třeba něco začali dělat, ale někam jsme došli a já už jsem pak nevěděla, jak dál. A pak někdo z těch dětí prostě převzal iniciativu, protože víc hlav, víc ví a ty nápady se nesčítají, ale násobí. A potom vlastně jako vznikaly hrozně zajímavé věci. A často se pak ten den, já jsem vždycky měla něco připraveného, ale ten den pak třeba se ubral úplně jinou cestou, protože ty děti tam přinesly něco, co bylo jako mnohem zajímavější, než to, co jsem měla já. A tohle jako pro mě je to prostě spojený s tou důvěrou a s nějakou jako důvěrou i v sebe, že prostě můžu být jako úplně upřímná v tom, co jako během toho dne v té škole prožívám. Že můžu těm dětem říct, že jsem naštvaná, že jsem tak naštvaná, že musím teď odejít, protože jinak začnu řvát, protože už to jako nemůžu se sebou vydržet tam v tom prostředí a že tohle jako všechno jsme se mohli říkat. A pak i ty děti mohly začít být upřímný. Tam byl třeba jeden kluk a měl to náročný prostředí doma a když jsme se učili psát, tak jemu to prostě vůbec nešlo, protože se mu klepaly ruce a on mi mohl říct, tyjo Míšo, jako mě se dneska hrozně klepou ruce, já nemůžu psát a nevím, co s tím, já bych chtěl a mohl to prostě říct a já jsem si v tu chvíli říkala, tyjo, já jsem tak ráda, že to může říct, že prostě nemusí jako se schovávat za něco, proč to nejde, že mi to vlastně přišlo jako jediná možnost, jak tam spolu takhle můžeme být. Ještě podíváme další konkrétní příklady toho, co se třeba v té třídě dělo tak bych se ještě zeptat, jestli jsi měl nějaký podobný okamžik jako u táty parťáka, že třeba někdo ti daroval nějakou knížku nebo něco, že přišlo a úplně ti jakoby změnilo nebo začalo měnit náhled, a nebo ten náhled, který vlastně máš, v podstatě si ho tak nějak vždycky měla v sobě a spíš tě udivovalo, že třeba ty jiní učitelé na té státní škole, že to mají úplně jinak. Bylo to něco, co jsi měla jako vždycky v sobě, nebo taky to takhle přišlo třeba trošku zvenku? No, když jsem pracovala v té státní škole, tak si myslím, že jsem to takhle ještě neuměla. Že jsem vlastně jako nevěděla, co s tím, že jsem prostě v nějakém prostředí, kde to funguje prostě na nějakých zaběhlých principech a já se v tom necítím dobře, ale moc jsem vlastně nevěděla, co s tím udělat. A potom
když jsem se teda rozhodla, že budu pracovat jako v nějaký alternativní škole a přišla nabídka z Letohradský, že můžu mít svoji třídu, tak vím, že jsem jako předtím prožívala hrozný strach, že jsem si říkala, ty jo, budu mít jako fakt velkou zodpovědnost, já vůbec nevím, jestli jako to zvládnu. A pak jsem si nějak řekla, a to teda bylo prostě po semináři intuitivní pedagogy v Solviku, kde jsem nějak jako se nějak speciálně potkala sama se sebou a řekla jsem si, jo, jako to je skvělá příležitost si to zkusit, jako co všechno ve mně je. A nějak pak s tím jsem do toho šla. A pak jako s tou otevřeností, že jsem teda jako zvědavá, co bude, protože tam předtím byla jako hrozná mlha. Já jsem si to neuměla představit vůbec, jak to bude fungovat. Jako nová škola, která teprve vzniká, cizí děti, rodiče z Prahy prostě, který všichni mají nějaký představy, jak ta škola má být jako dobrá. Tak to byla jako velká mlha a taková propast, ale ve chvíli potom, kdy už to začalo a už jsem v té třídě s těma dětma byla, tak se to začalo nějak jako nabývat nějaký kontury. Mm-hmm. A pak vlastně čím jsem tam byla díl, tak tím nějak jako víc jsem věděla, že mám jako hodně volné ruce a že mám hodně nástrojů, který můžu používat. A tím, že jako byla otevřená komunikace s těma dětma, tak to jako to prostředí nabízelo jako strašně moc, co se tam může dobrý hodit. Jako z toho tak jsem takový cítil, že ta tvoje cesta nebyla taková, že vlastně jakoby od někud intelektuálně si zjistit, jaké jsou teda ty jiné třeba respektující postupy a pak třeba začít ty jiné způsoby komunikace aplikovat, třeba právě jako zpočátku tím šroubovaným způsobem a pak se člověk nějak jako do toho pomalu dostává a třeba už to potom není tak šroubované. No, měla jsi taky šroubovací fázi někdy v sobě? No, jako jo, to šlo nějak v ruku v ruce. Jako jednak prostě jsem začala asi nějak i tím, že prostě mi bylo 30, tak možná se něco ve mně změnilo a začala jsem nějak jako víc zkoumat sama sebe. Jako kdo teda vlastně jsem, z jaký pozice jako tady dělám tuhle práci. A potom taky četla jsem Naomi Aldworth a Sam Brighill a Koncept Continua. Chodila jsem chvíli na waldorfský seminář, kdy taky prostě člověk dostane jako nějakou teorii, jak by ty věci měly vypadat. A myslím, no a byla to určitě jako kombinace jednak těch teoretických věcí, pak nějaký jako můj nějaký intuitivní přístup, pak hodně věcí jsem mohla použít z té vysoké školy, z těch uměleckých, že to jsem vnímala jako strašně velkou výhodu, že vlastně já jsem nějak jako schopná improvizovat, připravit si nějaký zajímavý program v té škole, protože prostě jako umím jako použít různý média, ať už to je nějaký tvarný umění, hudba, nevím, a vlastně mě to baví. A v té práci jsem si přišla jako mnohem víc jako umělec, než třeba předtím, když jsem dělala nějaké svoje věci. A pak to bylo i jako určitě i jako ta zkušenost, která čím byla delší, tak tím vlastně jako se víc vybrušoval nějak ten můj přístup. Že to jako hrozně pomáhalo. Každá ta zkušenost, každá chyba nebo úspěch, že to jako strašně pomáhalo. Jestli ty jsi říkal jako úplně jako by o tom začátku, jo, že to byly takové možná jako nesmělé pokusy, že to třeba bylo trošku šroubované a jak se to potom u tebe jako dál rozvíjelo? Jak se to dál rozvíjelo? Asi tou zkušeností, prostě tím opakováním neustálým, že se to tak jako víc dostávalo neustále pod kůži. A ty jsi vlastně říkal, že to bylo jakoby aplikovaný, nebo že to je něco, co člověk intelektuálně objeví. On jako částečně jo, ale na druhou stranu mně připadá, jako, že jsem jako objevil něco, co ve mně bylo. Co tam jako dlouho bylo, jenom jsem to jako znovu odkryl, že to bylo vlastně pod slupkama všech těch, veškeré té výchovy a školy a vedení poslušností a toho všeho. Že to bylo vlastně schovaný, že to je něco, co jsem jako dítě měl. Jo. Jenom prostě jsem to musel znovu objevit a díky tady tomuhle se mě to znovu jakoby odkrylo částečně a tím, že jsem se na ty děti začal dívat jinak, tak i oni mi to vlastně začali ukazovat, jo. Že se člověk vlastně naučí hodně od těch dětí, i to je vlastně název té knížky od Naomi Aldworth, že vychováváme děti, rosteme s nimi, že ten rodič přitom roste s těma dětma, poznává, vlastně odkrývá svoje dětství částečně a svoje některé třeba traumata i. A vlastně hledá svoje hranice, jo. To je další z věcí, když jsem s tím začínal, jsem vlastně neměl úplně jako jasno, kde jsou moje hranice, jo.
A s těmi dětmi jako člověk tomu prostě zákonitě musí dojít, jo? Kam je chce ještě pustit a kam ne a jakým způsobem jim to předat, aby současně jako šel vzorem, ale nepředával jim zase vzor nějakého nerespektu. Vlastně, když jakoby říkáš to, taková ta cesta, že rosteme spolu s dětmi a že vlastně třeba poznáváme sami sebe více a více, a jako často to poznání sama sebe je spíše takové jako nepříjemné, třeba z mého pohledu. A jestli si třeba dokážete vybavit nějaký situace, že vám během jakoby toho, že jste třeba ty děti s nima byli nebo jste je vychovávali, že vám jakoby samotným došlo třeba nějaké poznání o sobě samotný, které vám vlastně v tom okamžiku bylo jako nepříjemné, nebo že to jako nebylo nic veselého. Co takového jako dělo? No, tak já jsem si třeba při tomu uvědomil, že úplně jako v ten moment, on se teda hodně lepší, ale v ten moment jsem neuměl úplně zpracovat prostě se svýma emocema. No. Prostě pojmenovat to v ten moment, co se se mnou děje, to byl prostě problém, že to bylo něco, co k čemu úplně jsem nebyl vedený. Jo. A najednou být v tom autentický a vlastně pojmenovat třeba, já jsem teďka naštvaný, jako nevím, co s tím mám dělat, vlastně podobně, jak říkala si, jo. Nevím, co s tím mám dělat a teďka třeba si i se v tom třeba vykřičet, ale prostě zvládnout to nějak, se přes to přenést přes ten okamžik a třeba dostat se i do toho bodu, kdy už prostě vím, že to přichází a úplně to nespustím, tu emoci, jenom prostě to prodýchám a uvědomím si všechny ty věty, které mi tam třeba naskočí, že to nejsem úplně já, že jsou to vlastně věty všech těch rodičů, vychovatelů různých, jak to tam naskočí, takový úplně ty klasické věty toho nepřijetí, toho to mi děláte na schvál třeba. To asi každý zná, každý to tam nějak má. Prostě dostat se do toho bodu, kdy už tohle člověk nevystřelí a jenom to slyší a neřekne to. To mě připadlo jako obrovský jako vítězství, ten moment, když se tohle podaří. Jo, mě by zajímalo, jestli se ti třeba někdy stalo, že přece jen to z tebe vystřelilo. Jasně. Třeba to obviňování a jestli jsi třeba jako měl tendenci omlouvat, nebo jako co jsi s tím udělal, když jsi všiml, že ti to prostě ujelo. Mm-hmm. No, omluvím se tím dětem. A jak to ty děti přijali, nebo jak? Nebo to ani nebylo vidět, že prostě si to poslechli a sám si ani ho neviděl, co to s nimi dělá. No mně připadá, že to je jako icebreaker těžký, prostě jako, že to úplně otvírá ledy, jo. Když já se jim omlouvám a prostě i oni se omlouvají a najednou ty omluvy mají úplně jinou kvalitu, mně připadne, jo. Že to nejsou to takový ty, hele, ty starý Pepičkovi došlapal babovičku, musíš se jít omluvit, jo. No, se toho omlouvá. Ne, to je prostě od toho dítě, to je to upřímná omlouva najednou a je to opravdu. Taky asi jako práce s emocema, protože když jsem v té třídě a něco se tam děje, tak já vím, že jako mám tu moc něco s tou situací udělat, aby ta situace už nebyla. Že jsem prostě jako silnější než třeba v tu chvíli ty děti a to, co tam řešejí. A že to můžu prostě úplně jako vymazat, aby to tam nebylo. A nějak jakoby tohle se naučit jako chytat a nevím, když se tam děje nějaký konflikt, tak ho prostě nezrušit, ale přijít k tomu se zájmem a zjistit, co se tam vlastně děje. A potom taky je to tak, že vlastně jako že jsi cítila, že máš v sobě jakoby potenciál tý jako dobrý autoritativní učitelky, která je vlastně jako umí převálcovat, a kdyby si vlastně chtěla, tak by si je srovnala stejně jako ti dobří učitelé v uvozovkách v tom klasickém modelu. To jo, no. Ale nechtěla si prostě tou cestou. No to jsem nechtěla. A pak ještě mi přišlo jako těžký, nebo to se asi učím pořád, jako nebejt soudce. Že prostě když se něco jako mezi těma dětma děje, já mám pocit, že tomu nějak jako rozumím, tak to tam ale nehodit, protože tím dětem jako úplně vezmu jako nějakou možnost něco se z té situace naučit. A spíš vlastně mi přišlo lepší jako tam v těch situacích být co nejméně je prostě potřeba, víc to jako nechat na nich. I když bylo vidět, že jsou v úzkých, že prostě jsou agresivní nebo něco se děje, ale tím, že tam ten dospělej přijde a vyřeší to za ně, tak jako tím se nic moc nemění pro ně do budoucna, ani vlastně pro mě, jako ve vztahu s nima.
No, to je vlastně to trošku souvisí s tím, co jsi říkal na začátku, že ty děti často k nám chodí a hele, tady někdo mi něco udělal a tak dále. Takže pokud v takovéhle situaci ty to nevyřešíš za ně a vlastně jako to necháš jim to vyřešit, tak jakoby poradí si s tím, nebo jak to potom se dál rozvíjí, když vlastně ta naděje, že to nějakým kouzelným proutkem nějak ty vyřešíš tím, že třeba toho druhého mu dáš trest nebo něco, takovým klasickým způsobem, tak když ty to neuděláš a řekneš, vyřešte si to sami, tak vyřešíš si to sami nebo ne? No, jako někdy ne. Mm-hmm. Někdy prostě třeba ta situace nemá řešení, protože jeden chce něco, co druhý nemůže dát. Mm-hmm. A nakonec jsou oba nespokojený. Mm-hmm. A někdy jo. A někdy se to prostě vyřeší samo. Mě by zajímalo... Nebo někdy stačí jenom tam jako přijít a zeptat se, co se stalo. A tím, že to může říct. To jedno, že ty děti jako najednou to dostane jako jim dáš nějaký prostor, že to jedno dítě může říct celou tu věc od začátku do konce, co se pro něj stalo. A to druhý dítě taky, tak oni se navzájem třeba můžou uslyšet a pak se to vyřeší. Že jim jenom vlastně tam přijdeš a poskytneš jim nějak ten prostor, ale neuděláš to, že bys to nějak jako rozhodl za ně. I když třeba jsou na to zvyklí, možná to tak zažívají s rodičema a bylo by to pro ně jednodušší a třeba i si o to požádají, aby ten dospělý jako přišel a rozhodl to. Ale přesto jako někdy se to prostě nepodaří, jak říkáš, že to třeba ani jakoby nejde. A mě by zajímalo, jestli se u těch dětí objevuje něco, co je u těch rodičů úplně běžné, že ti rodiče mají nějakou představu, třeba že by tam měl být klid a teďka vidí, že tam je třeba často chaos a jakoby odsuzují to. Jestli se to neděje i některým dětem, protože jsi sama vlastně řekla, že někdy ty situace oni prostě si nevyřešili, zároveň ty si odmítla mít tu roli toho, který to vyřeší za ně. A jestli třeba nebyly děti, že si stěžovali nějakým způsobem, že nebyli spokojení s tím, že třeba očekávali, že to víc budeš řešit a že byli naštvaný, že jsi to jako nevyřešila. Jo, to se stávalo, třeba když tam byl ten hluk, tak některé děti prostě byly jako citlivý na to a když jsme se učili, tak prostě některé děti mi říkali, že se nemůžou učit, protože tam je prostě hrozný hluk. A tak jsme to jako řekli všem, že tam je hluk, že by bylo potřeba, aby bylo víc ticho, protože nevím, to dítě si to prostě řeklo, co to potřebovalo a pak už bylo na těch ostatních dětech, do jaký míry jsou jako schopní to uslyšet a nějak jako vyhovět. A potom jsme do třídy koupili sluchátka, takže prostě, když děti potřebovali pracovat a byl tam velký hluk, řekli to a nefungovalo to, tak šli a vzali si ty sluchátka. A nebo šli prostě si to udělat, nevím, na chodbu, nebo něco. Něco se prostě udělalo. A vždycky se to řeklo, jako co je za problém a co by bylo potřeba a potom už bylo jako na těch dětech, jak si s tím poradili. Mimochodem, pokud vás třeba jakoby napadá během toho nějaké jakoby otázky nebo z vašeho života, nebo i věci, co vám připadá, že nebyly třeba vyřešený, nebo co vám třeba vrtá hlavu, tak se klidně ptejte, jestli třeba něco z toho s váma jakoby rezonuje. A ještě možná bych jenom chtěla říct, že si myslím, že tím, že se to vždycky nevyřeší, tak se u těch dětí jako posunuje nějaká hranice toho osobního komfortu, že třeba některé děti, nevím, někdo je jedináček, takže má všechno, co si řekne třeba hned, protože to tak v životě má a potom to tak potřebuje mít i v té škole, ale v životě asi jako bude potkávat se různýma lidma, různý prostředí, takže si myslím, že jako to něco těm dětem důležitýho i přináší. Já bych se k tomu chtěla něco zeptat. Že vlastně jakoby věřím na ty principy týhle tý jakoby svobodomyslný nebo intuitivní pedagogika, ale zároveň mě teď napadá, že ta dynamika skupin často bývá taková, nebo se aspoň na to věří a já na to taky věřím vlastně, že by mohlo převládnout prostě někdo, teda ten hlučný převládne třeba nad tím, kdo chce větší ticho a ten vlastně to potřebuje ticho, tak si nakonec musí vzít ty sluchátka nebo musí odejít, to znamená musí trošku jakoby vyklidit pole. Mm-hmm. Jestli by jakoby vlastně ten, na tom nebyla námitka, že vlastně tam někdo, že vlastně to tíhne k nějaký jakoby dominanci třeba míň ohleduplných dětí vůči těm citlivějším nebo zranitelnějším, když tam jako nikdo nenastoluje ten řád nebo nehlídá to, že tam můžou prostě některé děti uzurpovat jiné děti, že se to nedá úplně možná nechat všechno námetka.
jakoby na přirozeném řešení nebo na tom, aby se na tom děti něco naučily, jestli to u některých dětí potom třeba nevyvolává pocit křivdy dlouhodobě, nebo že prostě, že vlastně oni musí ustoupit silnější třeba. Jako tohle je strašně komplikovaný k tomu nějak přistoupit jako jedním způsobem, protože to jsou podle mě, za prvý to jsou jako dlouhodobý procesy, obzvlášť ještě když to je jako skupina různých dětí, 15 nebo já 16 dětí jsem měla třeba 20 až 16 to nějak měnilo. A potom, když tam je třeba hluk, tak pak ale někdy přijde den, kdy je ticho, sám od sebe. A v té třídě jakoby něco prostě tam jako těma dětma propadne a oni něco zjistí. A když bych tohle zařídila já, tak tohle se nemůže stát potom. A já můžu udělat to, že vlastně můžu jít maximálně příkladem, ale nemůžu jako nikomu jinému přikazovat s nějakou silou svou, která ho potlačuje, aby to dělal tak, jak chci já, protože si myslím, že by to bylo dobrý pro nějakou holčičku tam, která potřebuje ticho. To je jako strašně komplikovaný. A vím, že tohle bylo často téma třeba na rodičovských schůzkách, že rodiče řešili, že jejich dítě je nespokojený, protože tam je nějaká takováhle situace. A já jsem asi většinou se snažila přesvědčit, aby nám dali čas, aby s tím dítětem o tom mluvili. My jsme o tom pak hodně mluvili i v té třídě, ale prostě pro mě bylo nějak jako důležitý dát tomu čas a tu možnost, aby se to vyvinulo samo. Jako z každého toho jednotlivce, který tam v té skupině byl. Tak jestli já k tomu můžu, tak já mám tu zkušenost hodně, hodně podobnou s dětmi, já nevím, třeba když jdeme v autě, tak tam to taky nastává, že jeden chce ticho a druhý zrovna si chce zpívat. A teďka já do toho chci třeba ticho a teďka se prostě nepotkáme, že už každý má v ten moment jinou potřebu. A teď to fakt vyplyne z té situace, jak to kdo má, jak je to silný. A třeba já jsem párkrát se mi stalo, že prostě jsem musel zastavit a prostě jsme počkali, než jsme dospěli prostě do nějakého bodu, kdy jsme byli všichni v pohodě s tou situací, jaká v ten moment je. A pak jsem mohl pokračovat dál, ale taky nemůžu říct, že bych měl nějaký univerzální prostě postup, jak to v ten moment řešit. Je to fakt jako na dlouhodobý principy a hledání a hlavně důvěru v to, že to nakonec najdeme. Ten nějaký průsečík a potkáme se. A někdy se prostě nepotkáme a pak je to, jak tady říkala Míša. V tom přijde nejdůležitější ten respekt v ten moment k těm dětem, že si to můžou říct, že můžou projevit ty své pocity v tom, co je štve a tu frustraci a v tom bezpečném prostředí, takže já to neodsoudím v ten moment, neřeknu jim, že ten je hodný a ten je zlobivý a měli byste to dělat tak a tak. To mně přijde, že oni na tom oceňují, že prostě můžou přijít a můžou mě říct, že ten druhý, že je naštval a někdy už jenom tohle to samo o sobě stačí, že to můžou říct a vědí, že já je za to nebudu odsuzovat a nebudu jim říkat, co udělali dobře a špatně. Když se ještě vrátíme k situaci, která jako ve škole bývá poměrně typická, s takovým tím dilematem děti, který hodně potřebují ticho, nebo to aspoň říkají, a ti, kteří naopak třeba vytváří hluk a možná mají potřebu být hluční nebo se hýbat, běhat po třídě, tak jako z mé zkušenosti je to často tak, že k té druhé skupině, že to jsou jako víc kluci, že mají nějakou potřebu neustále se hýbat, něco jakoby dělat a třeba jsou i hluční a že to právě vadí třeba některým holkám, který by se třeba chtěli učit a nejsou schopní se prostě soustředit, když tam vlastně pár kluků dělá hroznej prostě rámus. Tak vlastně jako vím, že ta klasická škola to vlastně řeší velmi jednoduchým způsobem, že řekne, tak škola je na to, abychom se učili a vy tady to učení znemožňujete, vy kluci to znemožňujete a takže prostě dostanete poznámku nebo špatnou známku a nějakým prostě jako nátlakem je v tom lepším případě spacifikujou, v horším se jim to stejně nepovede. A jak je to vlastně třeba v té tvé škole nebo u tebe osobně,
jakoby, jestli tam taky nějaká taková dynamika mezi klukama a holkama jakoby byla v tomhletom. No, ano. Jo, byla. Ale jestli si to právě třeba, asi si k tomu přistupovala jiným způsobem, než jakoby je to běžné v té klasické škole. Ale jak se k tomu dá jako jinak přistupovat? No to má smysl i logiku. To si říct, že škola je na učení, tak někdo to tady znemožňuje, jo. Ten cíl školy, tak by měl... Jo, já na to odpovím, ale ještě jsem chtěla doplnit jednu věc ještě k tomu, co jsme se bavili předtím. Když jsou prostě tady ty věci, jako co trvají dlouho, než se nějak změnějí, nebo ty děti k tomu dospějou, tak mně právě přijde, že jako nejhorší, co člověk může udělat, je začít mít strach, že to je celý špatně. Že tím se to nějak úplně jako hrozně zablokuje. To mi přišlo právě to, jak jsi říkal, že věřit tomu, že to bude dobrý, to je podle mě jako první věc. A jako bez toho to vlastně nejde takhle udělat. No, že pak, když má někdo opravdu velký strach, že to je špatně, tak pak musí udělat to, k čemu ho nutí ta jeho vlastní nouze. Že to prostě nějak vyřeší za ty děti. No, že jako nějak hrozně důležitý si říct, aha, teď se děje tohle a nějak to jako pochopí, co se děje, proč vlastně třeba přichází ten můj pocit strachu v té situaci. Teď tomu rozumím a teď ten strach můžu vzít a dát ho na stranu a ještě chvíli se na to dívat se zájmem, jako kam se to vyvine. No a teď s těma klukama, tak to je jasný, ne? Jakože škola, tak jak je jako nadizajnovaná, tak je prostě pro holky. A ty kluci, kteří jsou jako ve své podstatě hodně jiný, nebo většina z nich, tak tam musí se sebou strašně moc bojovat. To je podle mě evidentní věc. Čím jsou ty děti menší, tak tím to je jako víc vidět. A já, když jsem prostě měla tu třídu, tak jsme tohle řešili, že prostě holky mohly jako sedět u stolu, něco tam hodinu kreslit nebo si psát, byly úplně spokojený a ty kluci to měli úplně obráceně, dělali hluk, chtěli už jako něco jiného, změnit činnost, něco jiného. A jako pro mě na tohle funguje jedině to, že ty kluci jako dostanou možnost tu energii velkou, kterou v sobě mají někdy použít. Takže jsme měli domluvený s rodičem a že děti chodí dřív do školy, minimálně třeba o půl hodiny, pokud je to možný. A jdem ještě všichni ven a hrajeme tam nějaký hry. A pak teprve jdem do té třídy a tam děláme něco jako mezi těma čtyřma stěnama zavřený. A pak je zase přestávka, která mohla přijít i dřív, než byl nějaký jako vyměřený čas, kdyby měla být. A o té přestávce se zase šlo ven a prostě co nejvíc vlastně jako dávat možnost těm klukům, aby mohli být volný v tom pohybu a nějak tu svoji sílu použít. A i když jsme se prostě něco učili, tak vlastně ty kluci to potřebujou, myslím si, že to potřebovali jako hodně zažít ty věci. Že nejenom jako o nich poslouchat nebo něco si kreslit a psát, ale hodně ty věci zkoušet, nějak na to přijít, jak to vlastně funguje. Jak to funguje jako v tom reálném světě, takže hrozně moc věcí se dělalo rukama a s tím byli jako potom taky hodně spokojení. To mi nějak přišlo, že se strašně pomáhalo. A pak ještě v té třídě musela být legrace, že když tam nebyla legrace, tak to jako tak nějak bylo hodně špatně, hlavně pro ty kluky. A co z toho vlastně jako vyplývá? Jako vyplývá z toho to, bych to jako by zjednodušil, tak že bychom měli třeba jako dva typy škol pro holky, že to by se víceméně mohlo nechat tak, jak to je. Spíše to udělat, samozřejmě udělat to jako příjemné, aby ty rodiče měli, nebo jako je to v těch alternativních školách, že ty učitelé mají ty děti skutečně rádi, věnují jim se, mají pochopení, tu empatii, ale víceméně nechat takové to, že se prostě v lavicích učíme a tak dále. A pro kluky třeba udělat jako jiné školy, kde by to nebylo třeba v té budově, bylo by to nevím, jako třeba jako to v těch lesních školkách, že by to bylo vlastně v přírodě, že by ani třeba budovu neměli, nebo by to měli jen pro nějaký případy velký zimy a pořád by se pohybovali, pořád by něco dělali a pak by se nějak třeba setkávali občas kluci, holky, nebo jako u vás třeba vizi takové jako ideální školy, kde by tenhle ten problém vlastně nebyl. Nebo možná i táta, parťák. Já právě mi připadne úplně nesmyslný něco takového hledat. Hledat nějakou vizi univerzální, ideální školy. Vizi nic takového ani nemůže z principu existovat. Protože budou holky, které budou chtít být s těma klukama, budou holky, které nebudou chtít být.
tak proč prostě to nechat volný, tak ať můžou vznikat školy takový, jaký lidi chtějí a do kterých chtějí chodit. A hlavně proč my to řešíme tady, jaký chceme školy pro děti, proč se neptáme těch dětí, jaký oni chtějí školy. To je samozřejmě pravda, to je dobrá otázka. Ale tak jako by, ano, já si taky myslím, že to je jako lepší cesta nějakým způsobem to zjistit do těch dětí přímo. Ale nicméně člověk může mít třeba za tu dobu těch let, co má zkušenosti, může mít třeba na to nějaký názor. A souhlasím s tím, že to není úplně černobílý, že jsou právě některé holky, které se úplně chovají v tomhle stejně jako ty kluci. Taky mají potřebu se neustále pohybovat a nechtějí prostě sedět. A i kluci jsou některý úplně jakoby v klidu a tak dále. Je to trošku jako takový zjednodušení, ale já jsem to schválně provokativně položil tu otázku. Ať už ty dvě skupiny jsou holky, kluci, anebo to je prostě trošku jinak, jako individuální, tak jak vlastně udělat tu školu, pokud teda zatím ještě jako školy být musí, tak jak to udělat tak, aby pro ty obě skupiny to nějak bylo správně. Nebo třeba Míšo, jestli si myslíš, že ta škola, kde jsi byla, jestli to už jako ten systém už byl jako dostatečně dobrý a v podstatě to už jako nebyl zásadní problém, anebo si myslíš, že by to mělo být ještě někam dál posunutý, aby to bylo ještě víc vyvážený? No, mně přijde, že zase jakoby tím základním klíčem je nějaká důvěra v tom, že to jako může vznikat společně a že třeba ta škola, kde jsem byla já, tak měla prostě nějaký systém, nějaký školní vzdělávací plán, byl udělaný rozvrh. A já jsem tam něco přinášela, jako nějaký podněty, ale pak prostě vždycky existovala ta možnost, že teď se to může změnit, protože teď je to potřeba udělat jinak. A to mi přišlo vlastně jako na tom, to, co bylo dobrý, no. A to, co často udělalo ten den mnohem zajímavější. Že jako ta flexibilita a ta důvěra v to, že se to může kdykoliv změnit a že to může udělat kdokoliv z nás, protože prostě má teďka lepší nápad. A že ho může říct nahlas a ostatní si řeknou, jo, to mě jaký zajímá prostě. A třeba v té, jako když bychom se jako představili ty učitele v té státní škole, tak samozřejmě myslím, že tam je taky x dobrých učitelů, kteří se snaží stejně jako vy ty děti vést nějakým přirozeným způsobem. Myslíš si, že to, co jsi teďka zrovna popsala, že skutečně jako naslouchat tomu pocitu svýmu nebo i těch dětí a vlastně v situativně velmi rychle měnit třeba ten rozvrh nebo ty aktivity podle toho, jak je to třeba. Myslíš si, že v podstatě je to možné i v těch jakoby státních školách, které nejsou přímo alternativní? Nebo tam už ta forma je taková, že to prostě nejde? Já nevím, jestli když učíš na nějaký jako běžný škole, normální, nebo jak se jim říká, tak když jsi třeba češtinář a jako hodně lidí má hodně konkrétní představu, co se děje během hodin češtiny, jestli to prostě takhle je úplně možný, nevím. Taky si myslím, že tam je jako důležitý potom, že tohle se může jako dít, když tam jsou jako dobře nastavený ty vztahy mezi lidma, když jsou jako hodně otevřený. A nikdo nemusí před nikým nic schovávat. A vlastně jako je možný dělat nějaký nečekaný věci a nemuset pak vysvětlovat, proč se to dělo. Nemět jako vůbec ani pocit, že by pak bylo potřeba to třeba vysvětlovat. Protože to si pak si myslím, že se to vlastně jako může začít dít, protože všichni cítí nějakou tu volnost a začnou ty nápady třeba přicházet. Jak jdu k tomu? Mohl něco říct, tak já tam vidím největší problém v tom, že když tam začne vznikat to pnutí nějaký, takže to dítě nemá svobodu z toho odejít. Prostě, že v tom musí svým způsobem nějak zůstávat v té třídě a že není cesta, jak se z toho dostat. Co třeba Peter Gray popisuje, že ve svobodných školách, že prakticky je skoro neexistuje šikana. A že je to zapříčeno hlavně tím, že ty děti mají možnost prostě z toho vyučování, když se jim tam děje něco nepříjemného, prostě z toho odejít. A současně tam existují ty sněmy, kde
ta pravidla, která, podle kterých se to všechno řídí, tak si vlastně oni spolu utváří, že jo? A řeknou si tam, co se stalo, takže nejsou jakoby nejsou by obětí toho systému v ten moment a můžou ho nějakým způsobem ovlivňovat. Je tam jakási možnost do toho zasáhnout toho dítěte a nemusí se bát, že prostě ta šikana se obrátí proti němu v ten moment. A teď jsem chtěl ještě k tomu říct něco důležitého. A já jsem na to možná spolel, takže předám ještě slovo. No, mě by právě zajímalo, teď, když jsme se dostali k tomu Samarinu nebo těm svobodným školám, jako já jsem taky měl ten pocit, třeba když jsem byl v Jeruzalémě ve svobodné škole, tak jsem tam byl jakoby chvilku, ale měl jsem takový pocit, že jsem se to jako nedovedl třeba představit, že by tam ta šikana byla. A i tady třeba v Česku, v těch svobodných školách, co jsem byl, tak taky v jedné jsem jakoby cítil, že to tam asi jako vůbec třeba není. A v té druhé třeba říkali, že trošku něco se tam jako objevovalo, ale v podstatě to bylo v situaci, že nějaký třeba kluci přešli vlastně z takového jako státního systému zrovna nedávno do tohoto svobodného a bylo tam víc takových dětí, tak trošku tam ty jako náznaky byly, ale bral jsem to, že to je jako dědictví toho předchozího systému a že to je asi otázka času. Jo, že právě u těch dětí, které tam byly jakoby třeba od první třídy, tak tam skoro nebyla nějaký náznak. A mě by právě jako zajímalo, že v té škole, tu jediný, co jsi byla, tak to, že vlastně to není jakoby Sudbury škola, není to tento model a vlastně jestli, v čem se to vlastně jako lišilo od toho přístupu těchto svobodných škol a za B, jestli jak to tam třeba bylo s tou šikanou, jestli to tam nebylo vůbec, nebo to přece jen se občas objevovalo. No tak lišilo se to v tom, že děti byly prostě rozděleny podle věku do tříd. A že tam byl nějaký jako předem daný rozvrh. Že v určitou dobu se prostě dělo, nevím, buď byl nějaká epocha, nebo přicházel člověk, který učil hudební výchovu nebo něco, tak tohle... Ale já jsem pochopil, že když vlastně člověk je vlastně třeba tím třídním učením v té první třídě, v druhé, tak tam těch externistů, co tam chodí na ty hudební výchovy, že to je jakoby hodně málo, že to je vlastně relativně okrajový. To znamená, že většinu těch hodin učíš ty, ale ty si před chvilkou řekla, že to bylo skvělé, že jsi vlastně mohla situativně podle svého pocitu to úplně změnit. Tak já jsem chápal, že jsi vlastně často narušovala ten rozvrh, že to vlastně šlo. Jo, ale prostě bylo to nějak jako z vrchu, bylo tam něco daný, nějaký plán, nebylo to úplně, ale to, já nevím, prostě. Takže to byl plán, který se narušoval a v té svobodné škole tam vlastně není ani ten plán. A možná, že tam taky je, ale prostě si ho tvoří třeba s těma dětma na nějakou kratší dobu dopředu. Tady byl daný na... Jak je to vlastně jakoby z tvýho pohledu v těch svobodných tady školách, nebo co znáš třeba v České republice, je to tam, že tam jako vůbec není ten plán, ta struktura, rozvrh, anebo tam taky něco takového je? Já zase se přiznám, že jsem žádné jako fyzicky nebyl tady české škole, ale řekl bych jako na rovinu, že my tu nemáme svobodné školy. Já jsem myslel, že máme. Náš systém neumožňuje svobodnou školu, protože tady pořád máme povinnou školní docházku a pořád tady máme nějaký rámcový vzdělávací program, který ty školy musí plnit. Jo? A když jsi na svobodném vzdělávání, tak pořád musíš chodit na přezkoušení. Jo? No, já jsem totiž jako žil až teďka v přesvědčení, že tady jsou, myslím, že dokonce dvě školy, které se jako nazývají Sudbury a kteří vlastně i jako ten název používají se souhlasem vlastně té evropské komunity těchto škol. A vím, že ty lidé, kteří to vedou, že vlastně stoprocentně vyznávají tuhletu filozofii, tak mě překvapuje to, že říká, že to vlastně nejsou svobodné školy. No tak to už narážíme na to slovo svoboda, že jo? Ale prostě není možný se zbalit a třeba celý den si hrát na dvorku a nechodit do té školy, tak jako třeba v Samnohilu to možný je, nebo v Sedber je to vlastně, si myslím, že prostě kdyby přišla inspekce do takové školy, tak mají problém. Prostě je to taková svoboda, ale pokud se bude ta škola chtět přiblížit tomu modelu toho Samnohilu, tak se bude pohybovat prostě na hraně zákona a bude si říkat o vyškrtnutí. No to je jako jasné, a vlastně ty věci se dějou, to je pravda. Mají vlastně, jsou jakoby ohroženi potenciálně, ale to, co vím, že v Summerhillu se vlastně děly podobné věci, že Summerhill téměř uzavřeli, vlastně úplně jakoby z podobných důvodů. Jo, a nakonec se jim to
podařilo ustát, ale jako byl to jako možná ohromné štěstí, jo, že ji nakonec jako nezavřeli ten Summer Hill, tak... Co oni vyhráli tu soudní přístou s tou inspekcí tenkrát, vlastně. A tím vlastně získali tu licenci, že tím způsobem můžou učit, ale pokud vím, tak třeba ve Velké Británii není vyložený povinná školní docházka, že tam je teoreticky legální unschooling, že rodiče tam nemají vlastně ani povinnost registrovat se, když nedávají dítě do školy. Jo. A takže tam není takové to, co je v České republice, že to dítě, i když je doma, tak musí být zapsáno. Musí být zapsáno, to tam není. Jakože patří k nějaké základní škole, tak tohle ta povinnost tam není. Tahle povinnost tam není. Myslím si, že co tak sleduju, tak se proti tomu začíná zvedat jako vlna, že jsou tam tendence dostat ty rodiče pod kontrolu, ale je stále legální tam být s dítětem a nebýt nikde registrován a rozhodně nemusí chodit na žádný přezkoušení. No já si myslím, že to je podobný, nebo spíš si myslím, že to je ještě jakoby výrazně lepší ve Spojených státech, možná ne ve všech těch částech Spojených států, ale v některých je to vlastně přesně tak, jak říkáš, že prostě to dítě prostě nechodí do školy a to je celý. A nemusí předstírat, že něco splňuje v nějaké jakoby změněné formě. No, ale bohužel ta tendence v celé Evropě poslední dobou je taková, že ty šrouby se utahují tam, kde třeba to bylo dříve liberální. No. Chci se ještě zeptat, když jsi vlastně jako řekla, že teda ten rozdíl byl, že byl tam daný ten předem daný plán, který sice byl relativně flexibilní a mohl se narušovat, tak ale vím, že jako si tu školu nezaložila ty, nebo si ten model jako nevymyslela, přišla si už do něčeho, co už bylo rozjeté, ale kdyby si třeba toho tu moc měla, udělala bys to jako v tom Summer Hillu, že by si to prostě úplně jako zrušila a nechala bys to třeba na těch dětech, že by si to úplně jako by třeba sami vytvářeli? Já nevím, já bych se asi musela jako do takové školy jít podívat, jak to funguje, protože tam mám asi sama hodně otázek. Ale když jsem pracovala v té intuitivní škole, tak tam byl jako potenciál ještě, kolik moc věcí se může jako někam posunout nebo změnit, aby ta škola byla jako pro ty děti nějak ještě víc otevřenější. Že třeba může jako v nějakou dobu se můžou otevřít všechny třídy a ty děti by mohly svobodně chodit mezi těma třídama na předměty, které je zajímají. To by mě třeba přišlo osobně skvělý. Nebo... A to by mě zajímalo tohleto, protože chápu, že jste tam měli vlastně víceméně autonomii, že to vedení školy akceptovalo, že jste jako alternativní třídy. A teďka říkáš nějak jako návrh. A proč se ti třeba nepodařilo, nebo proč jste to tak nezačali dělat, když ti to takhle připadalo smysluplný? A protože to musí asi jako podpořit celý ten kolektiv těch dospělých, kteří tam pracují. A myslím si, že každý z nás měl nějaký limity toho, jak moc jako chce tohle zkoušet, nebo kam až si to vlastně jako může dovolit. Že tam, no, že to... A čeho se třeba některý ty kolegové báli, když to třeba nepodpořili, tak proč čeho se třeba myslí, že se báli, že to radši se nepodpořili? Nevím, tak možná jako mohlo to určitě vést jako k nějaký míře chaosu, k tomu, že se tam jako něco rozpadne, co si třeba vybudovali jako v těch třídách s těma dětma, že přijdou nějaký nový problémy s tím, že jako se tam něco takhle hodně změní a budou se potkávat různý děti z různých tříd, že se třeba nebude jako plnit ten vzdělávací plán, protože no, myslím si, že jako takovýhle věci, ale to odhaduju já. Ale jeho bylo k tomu vlastně nakročeno, protože tam už byla jako nějaká část jednoho dne, kdy jsme se před jako začátkem tady toho času všichni sešli, celá škola a každý učitel měl jako připravený, co se bude v jaký třídě dít, co tam bude možný dělat, jestli tam bude možný jezdit na kole na dvorku nebo... nevím, něco plíst nebo stavět a ty děti vlastně jako pak se sami rozhodli, do kterého prostoru chtějí jít a co chtějí dělat. Já bych se ještě chtěl zeptat, jak to máš ty, když já chápu, že třeba hodně věříš těm svobodným školám a Summer Hillu a tak dále, ale jak se třeba díváš na školy tohohle typu, které nejsou Summer Hill, které tam mají nějakou strukturu, i když jako není to úplně dogmatický, je tam nějaký prostor nebo i docela velký prostor, kde určitě učitelé nebo většinou učitelé ty děti mají rádi a určitě nesklouzávají k tomu obviňování nebo když tak jako výjimečně, kde je v zásadě jako velmi dobrá atmosféra. A jestli si myslíš, že i
i za těchto podmínek, že to je třeba jako to bylo v této škole, že ti přesto jako pořád si myslíš, že je něco jako zásadně špatně, že by to měl být ten Summerhill. Co je vlastně to, že jo, že proč jsi tak přesvědčený, že by se mělo jít právě s tou toho Summerhillu? Tak bych asi oddělil dvě roviny, jako jedna, která se mi líbí, jako škola, ve které bych jako já třeba jako dítě chtěl být. A potom co si myslím, že by bylo dobrý jako pro všechny. A tady bych jako rád řekl, že si myslím, že nic takového neexistuje. Jako já bych strašně nerad bych hodnotil, jako, jak by to mělo být, nebo předstíral, že to vím, já to nevím. Já jsem pro to, aby si každá škola to mohla nastavit tak, jak chce. A hlavně, aby v tom prostě byly slyšeli ty děti, aby nebyly prostě jenom pasivními příjemci. Ty chceš, aby si do každá škola mohla nastavit tak, jak chce. Já mám pocit, že možná hodně škol, možná většina to má nastavené tak, jak chce. A chce to dělat tak, že chce ty děti rovnat do latě, chce jim dávat najevo svoji převahu, svoji moc. Chce je srovnávat do řady podle intelektuálních výkonů, měřených známkami a tak dále. Takže to chceš. Mně osobně se to nelíbí samozřejmě. Ale jako cestu ke změně bych viděl postupně tohleto nechat tyhle typy škol, ať si kdy dál existují, ale uvolnit prostor, aby mohly vznikat i školy jiný, které nebudou tímhle způsobem svázány, což momentálně úplně není. Nejde to tak. Ministerstvo prostě zaráží spoustu škol, teďka k tomu bude tuším ústavní soud rozhodovat. Takže polovinu škol v loni i předloni vlastně by nebylo povolený s tím, že v těch státních je místa dost. Takže tady o nějaké svobodě nelze vůbec mluvit. Ale já věřím, že když tenhle ten prostor vznikne, že lidi budou moct zakládat školy takový, jaký se budou chtít a budou mít prostor v nich vyučovat tím způsobem, jaký se bude líbit rodičům a hlavně taky těm dětem. Takže tohle je ten prostor, kterým může dojít k nějaké změně. Že ty školy se změní teprve tehdy, až bude existovat konkurence, která se bude líbit dostatečnému množství lidí a až tam dostatečný počet lidí začne přecházet, tak tam potom se začnou možná měnit přístupy v těch ostatních. Takže pro tebe ta cesta je, že vlastně dát skutečně plnou kompetenci těm rodičům, kterým je částečně z velké míry odňata dneska tím státem, že oni si, přesně jak říkáš, oni si nemůžou to určovat, nemůžou si často založit školu, kterou by chtěli, anebo když můžou, tak musí částečně dělat nějaký kompromis a částečně tam mít věci, které tam vůbec mít nechtějí, které tam udělají jen kvůli tomu, aby to bylo schváleno. Takže vlastně dát plnou svobodu těm rodičům, že oni plně zodpovídají za vzdělávání dětí a ať si vytváří, jaké školy chtějí. Ale vlastně jako myslím si, že samozřejmě to povede k tomu, že ti rodiče, kteří jsou třeba ještě konzervativnější, ještě v sobě mají víc třeba ten sklon k tomu panižování dětí a k těm nejhorším věcem, než i třeba ti učitelé. Takže že prostě samozřejmě potom těmhle těm dětem nikdo nepomůže, který budou zrovna z těchto rodin. Ale to asi možná není řešitelné, nebo jestli? Já si myslím taky, že to není úplně řešitelné a lidi, kteří se tím zabývají, tak vlastně došli k tomu, co já tady říkám. K tomu došel Peter Gray, došel k tomu paní doktorka Nováčková, která se zabývá vlastně změnou vzdělávacího procesu a možná jeden se inspiroval při tom druhým, ale oba došli k tomu, že ten systém není zevnitř prostě reformovatelný a že k té změně může dojít pouze tím, že vznikne svoboda k tomu vznikat pro svobodnější školy, do kterých budou prostě ostatní moc přestupovat nebo chodit do nich a tím, že vznikne ta svobodná konkurence na tom volnějším trhu podstatně, tak se ukáže, co vlastně lidé chtějí a co chtějí ty děti. Já osobně taky mám spíš příklon, jakoby, řekněme, k tomu pravicovému modelu, k tomu, ať lidi si vládnou sami a zvlášť v oblasti školství, ať se to neřídí centrálně, ať je tady ta rozmanitost. Ale na druhou stranu, jako trošku chápu i tu druhou stranu, i ty levičáky, protože třeba pokud se podíváme na fyzické tresty, tak ve školách, jako v dnešní době, se to v české škole skutečně děje velmi ojediněle. A vlastně se to téměř neděje. Jako
ano, je hodně ponižování pořád a tak dále, ale to je většinou jako verbální ponižování. To fyzické, to jsou jako naprosté výjimky. Na druhou stranu je jako velké množství rodin, to vím, kde vlastně to násilí vůči dětem je víceméně na denním pořádku. To znamená vlastně jakoby ten stát, který se jakoby stará o to a vlastně odejí jako tím, že nutí ty děti chodit do té školy a velkou část dne tam strávit, tak vlastně tyhle ty děti jsou skutečně tu, řekněme, větší dneska část dne chráněni, třeba i před těmi svými rodiči, protože takovéhle excesy se v těch školách prostě téměř nikdy nedějí. Mm-hmm. Ale... Jako já na druhou stranu taky tohle to chápu. Hmm. Chápu ty obavy těch lidí, ale teďka jsou tady prostě ty dvě misky vah. Teď teda se snažíme pomoci někomu, nějaké menšině. Já si myslím, že to je velká menšina. To je lidí, kteří mají takové děti, které by potřebovali být tím způsobem chráněni. Takže mi to připadá, že vlastně tady tak jako násilně pácháme dobro, ale současně jako ubližujeme někde jinde, že jo? A proč teda dělat dobro tak, že ubližuju někde jinde? Oni existují spousty statistik třeba k pobytům dětí v psychiatrických léčebnách, které docela výrazně korelují s tím, které týdny jsou školního roku, že jo? Peter Gray má k tomuhle několik esejí, kde uvádí statistiky a ta korelace je tam jako docela výrazná. A asi jako nebude žádný tajemství, že existují i statistiky sebevražd, jo? Jsou sebevraždy, které způsobuje škola. Takže i kdyby prostě jedno dítě mělo zemřít kvůli škole, tak vyváží to dobro, kterým uchráníme ty další děti před tím, aby byly negramotní. A opravdu v dnešní době je to riziko, že dítě bude negramotné. Já si myslím, že v dnešní době digitální, prakticky každý má mobil, tak už v podstatě nehrozí ani, že by se nenaučil dítě číst, jo, aby se nenaučilo počítat. To si myslím, že v dnešní době, že nemůžeme to srovnávat s dobou před Marií Terezií, kde byla nějaká vyšší negramotnost, ale dneska, když máš vlastně veškerý písmo a informace na dosah jednoho kliknutí na telefonu, tak si myslím, že ta situace je rapidně jiná. Existuje k tomu spousta výzkumů. Teď jsem četl nedávno v Indii postavili do zdi, udělali do zdi dílo, dali tam počítač a ten experiment se podařilo zopakovat na spoustě různých dalších míst. On prostě dali tam počítač s připojením k internetu a že k ním měli přístup děti, kteří prostě nikam jinam nechodili a během prostě několika dnů se ho naučili všechny ovládat a navzájem se začali učit sami od sebe a všichni se prostě naučili číst a ovládat ten počítač a byli gramotní, jo, jenom a v podstatě to nic nestojí, jo, my tady řešíme, jak je drahý vzdělávání, co to stojí a v podstatě on se dá dělat celý podstatně mnohem levněji. Takže pokud máte nějaký dotaz, abyste ho mohli třeba položit, pokud něco v sobě máte. My jsme se moc nedotkli toho vzdělávání chlapců a dívek, jenom tak jako okrajově. A já jsem jenom k tomu chtěla říct, že vlastně dřív bylo vzdělání jakoby rozdělení, že jako edukace je vlastně až jako v tom pozdější je. Takže by se dalo svým způsobem říct, že školy byly designovány pro chlapce nejdřív, ale byly to školy jakoby podobného typu, ne? Kde se sedělo v těch lavicích a byla tam ta disciplína. Tak jak odpovědět někomu, kdo by měl tuhle námitku, že ty školy vlastně přestaly těm klukům vyhovovat nebo jim nikdy nevyhovovaly a proč byly vymyšleny tímhle způsobem? To, my tady už mluvíme teda jako o teoriích, ale jako kdyby si někdo kdyby někdo chtěl teda se zamyslet nad tím, proč to teda holkám vyhovuje a klukům ne, tak mě napadlo, že to, jestli z té školy něco ubylo, nebo jestli jako od začátku byla špatně jakoby nadizajnovaná, nebo jestli se to Já myslím, že ta historie toho, jak ty školy vznikaly, že je docela dobře zmapovaná a popsaná. Že to vzniklo myslím, první povinná školní docházka byla v Polsku, tuším někdy před 250 lety uzákoněná. A tuším, že tenkrát byl tím hlavním motivem to, že
dostat co nejvíce poslušných vojáků, kteří budou plnit rozkazy. Tak to zvaná pruská kadetka a ten model částečně jako svým způsobem jako dál přetrvává. Jo. A mně zase přijde, že se jako něco stalo se společností, že se změnila. Možná to souvisí s tím, že to vzdělání je na dosah jednoho kliknutí a že už není potřeba jako chodit do té školy a sedět v lavici a čekat, až to někdo řekne. A to, proč ty děti chodí do té školy, je možná už jako úplně jinak, že to je jiný důvod, proč tam chodí. Že tam chodí možná proto, aby se naučili třeba nějaké emocionální nebo sociální dovednosti a ne právě číst a psát. To si třeba myslím, že i když já jsem učila, že ty děti se to vlastně naučily sami. Že to jsem nebyla já, kdo je to naučil, a myslím si, že by to sami i takhle řekli, že se to naučili sami. Ještě k té otázce vlastně na ty holky, kluky. To, že třeba skutečně jako velmi často pozorujeme nějakou tu polarizaci, že ty kluci se chovají nějakým jedním způsobem, říkali jsme, že jsou aktivnější, že jsou třeba nezbednější, méně jsou v klidu a holky více třeba i ten klid jako vyžadují, mají možná větší soustředění, hlavně u těch menších dětí. Tak jestli tenhle ten fenomén, jestli to je daný jakoby skutečně tou podstatou, že prostě holky jsou jiný než kluci, anebo je to prostě tím, že jakoby třeba ty jejich rodiče nebo společnost je vlastně už od začátku vede k určitým sociálním rolím, které oni jakoby nějakým způsobem navnímají a snaží se nějakým způsobem splňovat, takže jak si myslíte, že to je? Já si myslím, že tohle v tom hraje strašně velkou roli. Že to nějak jako načítají od toho okolí, tak jak to vidí. To v tom hraje velkou roli. Ale pak si myslím, že opravdu zevnitř jako v sobě mají nějaký rozdílný principy toho, jak fungují. Že to je prostě cítit v tom, o čem se třeba se mnou baví ty holky a ti kluci a jak to prožívají, jak přistupují ke stejným věcem jiným způsobem. Že v tom nějaký rozdíl je. Ale není to dogmatický. A myslím si, že třeba jako během těch let v té škole se ty kluci a holky začaly být jako v něčem víc podobný, že ty holky přestaly být jako tolik poslušný a ty kluci přestaly tolik zlobit. Že nějak jakoby ta polarizace se trošku jako zaokrouhlila nebo nějak se to jako setřelo. A mě v tom jako je vlastně stejně furt mě přijde jako nejdůležitější jako poslouchat ty lidi, ty děti, kteří tam jsou, co potřebujou, oni to prostě řeknou. To dají najevo. Že stačí jenom jako poslouchat. Ještě mě napadla k tomu jedna věc, zase v souvislosti se svobodnýma školama, jak jste o tom mluvili, tak jsem si vybavila, že možná pro někoho, kdo tam nikdy nebyl, nebo kdo je nezná, že to vypadá jako, že tam není řád, ale mě vlastně se vybavilo třeba z knížky od Summerhillu, že tam se hrozně řeší pravidla. Třeba i víc než v tradiční škole. Já jsem si vlastně uvědomila, že v naší škole se nikdy žádný pravidla vlastně neřešily. Všechno bylo zakázané. Víceméně kromě toho, co se dělalo, že jo, takže jsme, a teď třeba když jdu do nějaké alternativní školy nebo právě z těch svobodných škol, vím, že tam hrozně moc času zabírá, někdy až nesnesitelně hodně času, zabírá to dohadování o pravidlech. A to je to, co tam vytváří možná i tu spravedlnost, jak jsme se bavili o tom, jak to udělat, když děti mají spolu nějaký konflikt nebo problém, že tam se opravdu hodně, že ta svoboda je spojená s tím, jak se ti lidé neustále den pod ně dohadují pravidla a jak si sami kontrolují, jestli je dodržují, že jako z pohledu zvenčí by to mohlo vypadat tak, že to je řád proti neřádu, ale ten řád se tam ve skutečnosti jako docela neustále v nějaký jako docela velký, jako, řekla bych, že na to kladený velký důraz, tak nevím teď, jako jestli je to něco, co řešíte i vy, jakoby pravidla, nebo jakým způsobem tam ten řád vlastně se nastoluje jiným způsobem, než takovým tím statickým nebo direktivním způsobem. Teď já nevím, Já bych k tomu chtěl říct, že mě tohle na tom vlastně připadá úplně to nejcennější, jako na tom, že ty děti tam spolu řeší,
nějaký konflikty a snaží se docházet k nějakým konsenzům a hledají společně nějaké řešení. Že to je vlastně to, v čem je vlastně ten život. Že jo? To je to, co žijeme všichni. Není to učení se taxonomie Láčkovců, že jo? A jaký je vzorec oxidu dusičnatýho nebo tyhle ty věci. V běžném životě všichni řešíme nějakým způsobem konflikty a hledáme řešení. A kdyby ta škola byla jenom o tom, že ty děti permanentně budou hledat řád, tak mě by to připadlo třeba osobně hodnotnější, než učit se tam číst a psát, to se naučí. Dneska podle mě každý svým způsobem sám nebo zrovnou pomocí. Ta možnost tomu kolektivu vytvářet nějaké pravidla a domlouvat se, hledat řešení konfliktů, to mě připadá jako důležitý do budoucna. Protože teď různý akademický mechanický věci v tom nás nahradí roboti a umělá inteligence do pár desetiletí. Jo. To si myslím, že my tady připravujeme ty děti na nějakou jako budoucnost a my nevíme, jaká bude. Jo. To dneska nikdo neví. Už dneska jezdí experimentálně auta řízený umělou inteligencí, jo. Takže za chvíli nebudou potřeba řidiči a prostě tím způsobem všechny mechanizované práce odpadnou, jo, časem a k čemu tohle to vlastně bude. Tak co vlastně ty děti potřebují si z té školy odnést. K čemu jsme se tady vrátili, byl to hezký příklad, že jste říkal, že vy i sám jste třeba teďka už jako lépe schopný mluvit i s takovými dělníky, kteří třeba ze své strany moc tu komunikaci neumějí, ale tím, že vy to umíte lépe, protože jste se to naučil díky tomu, že jste se začal zabývat tím svobodným vzděláváním, tak jste se někam posunul v svém osobnostním rozvoji. Tak vlastně mi to připadá, že v tom, ať už v tom svobodným intuitivním přístupu, že ten osobnostní rozvoj nás jako dospělých je jako naprosto klíčová záležitost, protože oba jste vlastně řekli, že jste neměli moc recepty na začátku, i když jste si četli Naomi Aldertovou a další knihy, tak tam nebyla nějaká kuchařka, kterou byste vzali a teďka použili na své děti, ať už té třídě nebo své vlastní, a že by to hned fungovalo. Jsem pochopil, že to byl nějaký proces toho osobnostního rozvoje. A jednu věc jste jako nezmiňovali, která třeba v historii lidstva byla taková jako základní, že ještě třeba v době, než byly knihy, tak byly prostě jako učitelé vlastně jako dospělých. Často to byly třeba jako nějaké duchovní učitelé nebo nějaké prostě autority, které vlastně pomáhali těm, kteří jsou, řekněme, teprve na začátku toho osobnostního rozvoje, tak jim pomáhali nějakým způsobem s tím a překonávat prostě jakoby ty potíže. A jestli i vy jste ve svém životě nebo v této fázi, kdy jste se vydali na tu cestu toho svobodného vzdělávání, měli kromě těch knih, kromě třeba té teorie někoho, kdo vás jakoby aspoň občas jakoby vedl nebo provedl třeba nějakýma složitějšíma situacemi? Jo, já myslím, že jo, ale že to byly různý lidi a že jsem si to skládala podle toho, jako kterou část toho, co mi nejde, nebo co chci nějak změnit, jsem zrovna řešila. A to už jsem říkala, že jako pro mě prostě byla oporou, nebo pořád je, protože pořád se účastním prostě nějakých seminářů, ty intuitivní pedagogiky, potom literatura, kterou jsme tady jmenovali, a potom to jsou prostě i třeba jenom jako různý lidi kolem mě, který prostě něco v životě pochopili a s kterýma o tom, co já řeším, můžu mluvit a ten jejich pohled mi jako otevře nějak myšlení jako tady v tom tématu. A to jsou pak úplně různý lidi. To prostě může být jako nějaká moje známá, s kterou se vidím párkrát za rok, ale povídáme si o tom, co se nám děje v životě a to, co mi ona na to řekne, mi prostě jako hrozně posune dál. No já to mám podobně taky. U mě to bylo spousta různých lidí a v neposlední řadě taky děti. Že vlastně od těch dětí, oni jsou vlastně sami sebou, že jo, nehrajou žádný hry a od nich se člověk to může strašně moc naučit, jo. Jak se nebát budoucnosti, protože to oni neřeší, jo, žádnou budoucnost, jo, tady a teď neřeší ani moc jako nějakou minulost a když prostě mají nějakou potřebu, tak to řeknou, že jo. Nebojí se dělat chyby zpočátku, jo. Prostě chyba, tak co? No. Když se dítě učí chodit, prostě kolikrát spadne a vůbec to neřeší, jo. Že už mu někdo smál, nebo tak. Takže
i od těch dětí vlastně člověk se tak nějak dostane, nebo aspoň já jsem se dostal částečně zpátky k tomu být sám sebou. Tak to je možná taková docela dobrá, mi připadá, asi už teda nechci něco říct, že by to mohla být docela dobrá tečka za tou debatou, že těmi našimi duchovními vůdci možná jsou často překvapivě ty samotné děti. Mi připadá jako hezká myšlenka. No a tím bych to možná dneska zakončil a